Krásný den, přátelé. Jmenuji se Jaroslav Kraus, jsem realitní makléř a teď jsem v Jičíně, který je východní bránou do Českého ráje, kam právě teď mám namířeno. Dnes bych vám chtěl představit naprosto neobyčejný dům po kompletní rekonstrukci, který se nachází ve Slepé ulici jako poslední číslo popisné, 15 km odtud. Jehož největší zajímavost je, že část domu je vložena do skály. Tohle si rozhodně nenechte ujít a pojďte se mnou. Vítejte, jsme tady. Malebné vesnice Roveň, která je obklopena lesy a krásnými skalami. Tohle místo má naprosto jedinečnou atmosféru, kde budete mít nejen klid a soukromí, ale už po chvíli si budete připadat, že jste součástí přírody. Pojďte si to užít.